Až mi zká to nakreslil. Dynamit. Ahoj, a ty jsi jsem tam. Ale nechci ve. No, ale to nakreslovám, tak tak bych půjdu. Ne, ne, ne. Kráčí, Mítko, ty to zbožíš. Patěj se na to, co já stane. A jsem tam já. No tak, to mi bylo. No a ty... Jo, Matěj, přesaň s tím už. Jsem to taky. Máme to natočení, takže už skončit, ne?